moment před katastrofou. Dva, jedna. Hop! No co vám tomu řeknu? Agil vlastně vůbec neví a nepozná nic u poutávky, co se jedná. Je to túra. Není to túra. Je to trip do Švédska. Takže jenom do Švédska, OK? OK. Už předem doufám, že dáte video like a odběr, protože bude to fakt zajímavý, to fakt bude dobrý, takže sdílejte tady to video. A pokud tady to video dosáhne během týdne 100 views, tak udělám speciál. Pokračujeme v této krásné jízdě. Hele, chlapci, já už jsem vzhledu 3 hodin a zabijí mě to. Sourozenec je ta nejhorší věc, kterou můžete získat. Ona mě v 5 hodin ráno zbudila. Pane bože, a já mám ještě 3 hodiny zase čas. Ozvu se, já mám asi pak už u busu. Jo, už mám věci, já, jestli měl někdo něco proti mojí dece zmíní, tak ho zabanuju. Jsem v buse, nebaví mě to tady, a tady hrozný vedro. A je tady jsme Matěj, ahoj Matěj. Čau. Je to jsem tady ještě větší vedro a oxiduje. Je moudro dna. Kolik? Čím víc gólů mám, dáme, tím víc vodů mám. Jo, a mami, prosím, řekni ještě jednou ahoj. Jen tak. Ahoj. Dobrý. Takže právě jsme přijeli někdy na Varvažov, je to už u hranice s Německem. A řekni vám, ta cesta buseme fakt jako na Na mě stále tím pozerám, to se tím výlem, víš jo. Varvažov, vůbec to neznám. Ústí, a tady fakt krásná příroda, ukážu. Matisku, kde jsme? Tady jsme přistáli autobusem v Německu. Ne, to! Ne! Řekni nám, kde právě jsme. Tady jsme o hodinu a půl od Berlína. A ten Rostock? Rostock je tři a půl hodiny. Další informace, já, kolik je? Přece kolik je? Dobrý, jinak 7 hodin tady jsme v tom buse. Zastavili jsme park, ale mě tady kurva nebaví. Bavíte 7 tady? Hodin a 6 minut. No to je jedno, ale mě to tak nebaví. Já už se těším do toho trajektu. Těšíš se? Jo. Tady jsme se nalodili a... Jsem tam nakonec. Ne, tak jo. Tady jsme se nalodili a právě teď budeme mít nějakou, dáme tomu jakože exkurzi, já nevím to říct, že kde všechno, co je. A pak tady máme vlastně na ty 2-3 hodiny cestou, cesty volno, úplně co chceme. A pojedeme ještě jedním trajektem. Pojedeme ještě jedním, teď jedeme do... Někam ke nevím kam, někde do Dánska, do Vsi, bude to mega. Mega to bude. To je hustý, hochu. To je kámo, to je boží. Já jsem si zapomněl vzít kinedrill. Hochu, náš reprák za 50 euro. Jak 35 náš? A můj ty mrtko. To je jeho. Náš. Já jsem ho do toho, to, jako... Já jsem úplně v depresích, ale on úplně, že jo, jo, to bude dobrý. Ne, já myslím, že... Co? Jdem to odkoštovat. To okoštit. Poce, děláme unboxing. Jo, sorry. Ale má to starý USBčko, kámo. Nový. Tím, jak tam budou ty dveří. Dár! Tak to jo! Jsi murt arabec! Jsme v pojebaném Dánsku, hochu. Cesta byla příjemná. A tam nějaký policajt, hej? Hej, dobrý, tady tam mám přední kameru. Hej, jestli mě bude vidět, takže jsme v Dánsku a teď se budeme přesouvat na loď, která nás už přiveze do Švédska a pak mostíkem na náš ostrůvek a bude to fajné. Teď je přesně 11 hodin a je to fajné, šušun. Tak, pápa. Takže jsem právě zjistil, že to bude zábava a že nastupím někde. Teď pojedeme autobusem, dostávám se na trajekt a trajektem půl hodinky už do Švédska a to až pak něco uvidíte, protože teď asi jdem spát.
jsme na druhém... No, ale to řekni, vole. Jsme na druhém trajektu a jsem nespokojený. Já jsem ještě nespal ani nejek. A ty drgubu, co jsi. Takže jsme v přístavu u Dánska, nebo v Dánsku. A další cesta, nebo jako cílová destinace je Švédsko. A pak asi jenom 4 hodina cesta na ten skurvený Olanta. Možná i po těch, vole, 20... Písek! To je pro pojišťovnu. Je to jak v ETS-ka. ETS-ka. A chápu, to plná nádhera. A vlastně tamhle ta celá oblast. To je dobře. Asi jako jo? Jako vám to zoomnu. Ty vole. Po té dobce jdu, ať vidíme, jak jde. No, kámo, ty vlnky. A tady to žlutej to, to je fakt, či to dělá úplně do nebe, to nejde, ču, to nejde vidět. Oj, ir. Takže jsme v cíli, nevím kolik přesně, ale jsou ranní hodiny a mega se mi chce spát. Usnul jsem třeba ve 3 a když se kouknu, je 9.22, jako něco jsem naspal, ale je to málo, víte co je to v tom buse. Byl to hrozný, já jsem úplně v hrozný pozici, kurva. Chatku máme v chillu, jsme tam po 4, jako vybavení, ty to tam máte, hodně mám to tam. Dá se, to je tam kuchyně, ještě tam je teda funkční, což se já divím, ale zase za tu cenu se ani tolik zase nedivím. No brzy, jsem vám píčo zmatený, nemluvte na mě, ale se spát, vole, zdar. Už jsem ve studiu, zase lepší akustika, co já vím. A tady to je první part ze 3 nebo ze 2, protože tady si mě chce pytlat, protože mám fakt hodně záznamů. A udělat to do jednoho videa, který nikdo vlastně se mít nebude, protože to bude mít třeba 20 minut, a když se podívá tak na 5 minut, tak to znám. Takže to dělám na víc partů, abyste čekali, museli čekat. Takže teď to jdu jako renderovat, miniaturu a part 2 čekejte tak do týdne.